Another spark you typing of the death. Everything's set. All we need to do is wait. What happened? Co by mě popravdě zajímalo, si tu hru dohraju, protože čekám, že to bude dost těžší. Je hezký ten efekt baterky, to se mi líbí. Docela by mě zajímalo, na jakém rozlišení to běží. Ještě jsem na to nekoukal. Ano, tak. Skoro jsem ho zachránil. Všechny zombarci za 30 vteřin. Ježiš, slova! Tam jsem se zasek úplně. To nevím, jak stihnout. Fakt nevím, jak tady to stihnout. To už je na mě moc. Ne. Dobrý. Jsem právě nevěděl, jestli Alt 64 nebo Ctrl Alt 2. Zklamat klávesnici. Měl bych na to jít víc takticky, tohle nefunguje. Já mám ještě ty dva molotovy. Co můžu použít? Thank you for rescuing me. Ježiši, čísla. No, to bude sranda. Is this the Colosseum? Ježiši. To bylo dost špatný. A mám tu lavičku ve třetím slotu a nevím, co dělat. People of the AMS. I am Goldman. I don't care if you people try to get in my way or not. In time you'll find out who's right. This is a present from me to you. Look at your left. Amy! Harry! Well, friends, I look forward to meeting you people again. To budou věty přes celou obrazovku. Už to vidím. Můžu na ní použít molotov nebo tak něco? Já se bojím. Ježiši. Jsem nervózní. To bylo dost těsný. Hmm.
soustředit se tu míku. Dobrý, všechno. Amy, Harry, are you alright? I'm alright. But please, no. James. Hello, dubbing. The car's parked in the city square. The top floor. Building at point A 0063. He's there. Go, James. Dubbing is úžasný. Golden, I'm not gonna let you get away with this. No, sedmý to není vůbec špatný. Tak jo, uvidíme se v pátý kapitole. A nazdar zpátky u Typing of the Dead. Our emperor shall awaken soon. Hurry, friends. Popravdě možná to všechno hodím do jednoho videa, protože jsou to dost krátké kapitoly. Uvidíme. Point A 0063 is just ahead. No. Wow, no tady už to začíná být moc hezky, ještě tam jedna kapitola potom. Hezký pokus. Občas se teda dost motám v těch větách, no. Třeba tady. Aspoň, že jenom jsem psal velký písmo, na to by byl konec. Auto. Pojedeme autem. Co jsem měl stihnout? Upadá mikrofon. Ahoj. No tak, už jsem tě sundal jednou. Sundal moje podruhý. Nevím, co to udělalo, ale uvidíme. Asi. Něco jsem použil, protože jsem zvědavý. Ty dva Maltovy ani tu lavičku mě to nenechá už použít. No. Jsem musel na chvilku připnout na anglickou klávesnici na tady to. To je přidaný bonus. Jo, to je úplně stejně jako v první kapitole. Já to mám furt na anglický klávesnici, proto mě nešlo napsat tvrdý. Tak pojď ještě jedna ráno. Remember, there's no such thing as a second chance. Zemám okno. Zumber 3D auto.
To budeme bojovat se všema bossama teďka. No tak, no tak, no tak, dobrý. To je špatný. Chyba moje, chyba. Stejně jako všechny ostatní chyby. Nevím proč, tady u tohohle bossfightu mě přijde, že jsem si nejvíce soustředit. Strašně mě mate, jak chvilku nemůžu psát a pak zase můžu. To ta voda je docela nízko pod tím mostem. Už jsem myslel, že mě trefí tady teda. Ježiši. Tady molotov si vemte. To bylo trošku moc. So this is Goldman's headquarters. What? Can't be. You're I've been waiting for this time to come. You have no future. Mám takový pocit, že umřu. Ježiši, co? Proč? Proč? Nevím, proč mě to předtím psalo, mis. Já si nemůžu minout ani jedno písmeno. Jo, já nemůžu minout ani jedno písmeno. Vem si mohl to. Vem si toho. To je vtipný teda. A dost stresující. Tak, to jsem měl stihnout. To nevím, co bylo. Mentální zásek. U téhle hry se špatně dělá komentář, když se člověk musí soustředit, to jsem si nevybral tu nejlepší hru. Tak pojď, už jenom kousíček.
Tady ty, kde jenom jedna dlouhá, jsou lehčí. Hotovo? Umřel jsi. Only man himself can control its fate. You're nothing. Tak jaký máme hodnocení? No, to není špatný. OK, uvidíme se v poslední kapitole.